Jdem dolů. Ne, trápení bude, já vás nepustím dolů. Ne. Dolů ze mě. Honem. Na pána běžte, na pána, honem, dej páneček. Dej ten páneček, honem. Kde je? Ne. No, co zvířata moje? Princezna, ty jsi má princezna? Hele, co tady mám botu? Hele, co tady mám botu? Ale Roma, ne? Ne, pojď. Ne, dolů. No, to je divný, veď? Ne, dolů. To je divný. Ne. No, dobře. Tady má asi babíčku. A co tohle je za zvířouna? Ne. Ještě kupují na hru a dolů. Tamazej. Taky tamazej. Ne. Tak pojď ty moje zlato, jak ti to bříško povolí. To jsem ty bříško povolí. Já vím, lidi jo, ale ne. No, musíš tam letět, teď dolů. Je tam Tarzan? No. Tak, třeba. Napíšu třeba odvoz a likvidace a je to. Tak. Tak. A už si na to koukal, kolik to je zhruba? Hele, já tu fakturu už mám, nebo já už to mám hotový spočítaný, potřebuji chybí jenom tohle, takže bych tam potřeboval dát co nejdřív. Protože já tam mám hrozně peněz, tyjo, a tohle to mě brzdí trošku.